Ahoj všichni, já vás vítám u dnešního videa a dnešní video bude konečně po dlouhatánský době Rumtorlova pokojíčku. Hodně dlouho jste si o něj psali a já ještě díl jsem vám ho slibovala, ještě jsem nebyla schopná ho natočit, takže tady to máme. Myslím si, že je tady za stolik věcí, které bych měla ukazovat, nebo jsou jakoby zajímavý nebo něco takového. Jak už jsem říkala v minulých roomturech od Viktorky, tak tady neuvidíte moc hraček. Je to prostě z toho důvodu, že my v přízemí prostě máme místo, kde máme veškeré hračky, kde se děti hrajou a pro nás jsou prostě pokojíčky jenom místo na spaní, takže proto tady nebudou jakoby hračky, nebo jako pár jich tady je, ale jen tak jakože symbolicky, aby se neřeklo. Tak jdeme na to. Tak, takhle máme pohled na celkový Leův pokojíček. Já začnu asi tady od té stěny. Omlouvám se, že tady ještě postýlka, protože Leo spinka tam je už ve velký posteli, už jako docela dlouho, a já jsem ještě nebyla schopná ji rozložit a hodit na letgo nebo někam. Ale chci vám ukázat tuhle tu stěnu, kterou jsem malovala vlastně já sama. Inspirovala jsem se na Pinterestu. Jsou to vlastně takové ty klasické hory a jo, ještě bych mohla říct, že kombinaci pokojíčku asi vidíte, to je šedá a žlutá. Původně byla jenom šedá a s bílýma hvězdičkama, proto tady je tolik věcí s bílýma hvězdičkama, protože Leo měl původně v postýlce takový povlečení. No ale já jsem si řekla, že by to chtělo něčím oživit, protože to bylo takový smutný a ta žlutá je prostě podle mě úplně pecka. Takže tady má takhle na stěně krásně ty hory. Tenhle ten gauč, ten jsem kdysi pořizovala a byl červený. Já jsem na to koupila akorát takhle šedivý potah. Máme nějaký polštářky, jen tak. Když Leo byl ještě v postýlce a párkrát se budil, tak tady manžel na něm spal. Jo, to jsou moje věci, to vám asi ukázat nebudu. Přesuneme se asi tady k posteli. Já nevím, jak vidíte, nebo jak určitě víte, tak Leo prostě miluje Mickeyho, takže máme Mickeyho úplně všude, stejně tak jako v posteli, pak tady má ještě SpongeBoba, to je taky velký oblíbenec a Pooh, toho teďko taky hrozně zbožňuje a ještě tu chybí krteček. Tady pak máme přebalovací pultík, který měla už Viktorka, tam má plínky, tam je takový jakoby bordel, prostě koš napleny. Tady je komoda, kterou jsme měli vlastně v ložnici, Leo v ní má věci, zatím než bude mít prostě dostatek věcí, aby jsme mu koupili normální skříň. Tady je zase Mickey. Tady má pro změnu obraz takhle Mickeyho, který mu přinesl Ježíšek. Jinak je myslím, že z Hornbachu, jo? Kdybyste se někdo chtěl zeptat. A tady to možná znáte, to je Leova jako knihovnička, nebo já nevím, jak to pojmenovat. Já jsem to sem chtěla jenom, aby tady nebylo prázdné místo, protože jinak sem jakoby nic nepatří. Koš na prádlo, kam Leo evidentně hodil i lopatku z písku. No, tady je pár jakože hraček, tamhle jsou knížky z knihozemě, Monopoly, co jsme hráli s Viktorkou. Jinak tyhle ty boxíky jsou z HMK, akorát mě mrzí, že nejsou jakoby přesně do těch zásuvek, no, že jsou takhle jakoby volně. Z HMK je i ten kobereček, ale největší skvost Leova pokojíčku je asi týpíčko, nebo je určitě týpíčko. A tohleto týpíčko máme ze stránek Veselá týpíčka. Ta slečna má, myslím, že je to slečna, doufám, že se nemýlím. Slečna má Facebook i Instagram, určitě se na ní mrkněte. Šopitelně se můžete vybrat látku. Já jsem vybrala takovouhle tmavě šedivou látku s bílýma hvězdičkama a právě žlutou. A vlastně na té žlutý jsou jako bílé tečky. Si to vidíte. Tady to má krásně mašličku, hrozně hezky odvedená práce. Pokud vás cháníte týpíčko pro vaše malí, tak se na to určitě mrkněte. Já vám když tak nalinkuju dolů odkaz, jak na Facebook, tak na Instagram. A dokonce byla slečna tak hodná, že mi poskytla slevu pro vás 10%, pokud dáte like její stránce. Tak... No a to je celý room tour. Já jsem říkala, že toho není moc. Prostě není na nic zajímavého, akorát to týpíčko. Tak knihovna jinak prostě... Přebalovák, skříň, postel, to nejzákladnější, co potřebujete. Akorát teda to týpíčko původně nemá být tam. Tam je zatím provizorně, ale má být tady v tom rohu. Jenomže potřebuju převrtat tady tu komodu a tady tu komodu, protože jsou přivrtaný do zdi. A chci vlastně dát tady na tu zeď, že tady to bude stát, vedle toho bude ta komoda a tady v rohu bude týbíčko. Jenomže problém je ten, že my jsme vymalovali barvu, kterou jsme si míchali doma sami, nebo kterou jsem si míchala já, protože můj muž nechtěl prostě koupit už namíchanou, musela jsem si ji namíchat sama. A samozřejmě tu barvu už nemáme, takže budeme muset přebalovat úplně všechno, což se i hodí. Protože já vám tady ukážu, Leo tady prosím vás, já nevím, jestli je to dobře vidět, jo, je to vidět. Leo tady stříkal pitím na zeď, jo, takže ono se to i hodí, jako že se bude malovat. No,
Tak to bude celý video, jak jsem říkala, není toho moc, je to docela krátký, si myslím. Pokud přemýšlíte nad tím týpíčkem, tak si určitě podívejte na tu stránku Veselá týpíčka. Ta slečna to dodala hrozně rychle, ještě rychlejší, než slibovala, takže moc krát děkuju. A nezapomeňte na tu slovu, když tak. Mějte se moc krásně a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!